Dobrý den, vítám vás u živého vysílání a dalšího z rozhovorů klubu Prahy křížem krážem. A tentokrát s průvodcem, záhadologem a mužem dalších profesí, Janem Kročou. Vítám tě, Honzo. Dobrý den, ahoj. Tak, já moc vítám všichni, kteří nás sledují živě a taky ty, kteří nás budou sledovat z záznamu. A tenhle ten rozhovor budete mít zase v archivu, takže se na něj můžete podívat, kdykoliv budete chtít. A určitě už vím teďka, že tam bude spousta zajímavých informací, které vás můžou inspirovat nejenom při procházkách Prahou, ale i při cestování po celé České republice a možná i dalších zemích. Uvidíme, kam se dostaneme. Tak, pokud nás sledujete živě, můžete pokládat otázky. Já je v konci Honzovi přetlumočím, aby na ně odpověděl. A pokud ne, tak své otázky napište taky a uvidíme. Třeba se mi podaří získat odpovědi později. Honza bude hostem ještě v rámci přednášek v některém z dalších měsíců, takže se s ním tady ještě setkáte. Tak, a abych dodala ještě, kdo mě neznáte, moje jméno je Kristýna Maková, jsem zakladatelkou Prahy křížem krážem tohoto klubu a vaší průvodkyní nejen Prahou, ale i tím programem, který tady v online klubu máme. Tak, Honzo, a teď k tobě. Ty jsi moc laskav, že jsi přijal moje pozvání, moc mě to těší. Taky mě těší naše spolupráce v rámci Prahy křížem krážem. Ty jsi skvělý průvodce, zážitkovými procházkami, ale nejenom těmi. Také se zabýváš astrologií, záhadami a mnoha dalšími věcmi. Myslím si, že by bylo možná lepší, kdyby se představil ty sám divákům, protože asi neuděláš takovou zkratku jako já a budeš daleko přesnější. Ti dávám tímto slovo. Děkuju. Mm-hmm. Tak ještě jednou dobrý den. Já děkuju za pozvání k Kristýně, protože projekt Křížem krážem považuji za velmi zajímavý, perspektivní a tuším, předpovídám mu velkou budoucnost. Každopádně, kdybych se měl vrátit k tomu, co dělám já jako průvodce, případně jak jsem se třeba k tomu dostal. Já spíš začnu tím, co dělám teď. V tenhle ten okamžik já provádím turisty, ale třeba i poutníky, kteří mají zájem se podívat na Prahu i na celou českou krajinu a třeba jiná česká města z takového trochu jako jiného spirituálního pohledu. Protože existují takové ty šamanské koncepty vidění světa, ve kterých můžeme přistupovat ke krajině jako k živé bytosti. A dokonce i město do jisté míry může představovat živou bytost. Existují autoři, kteří dokonce hledají v každém městě 7 čaker, a nachází je. Takže těch stejných 7 čaker, které známe z jogy, a které máme každý z nás ve svém těle, tak vlastně i ten organismus toho města ty čakry má vlastně také. Takže já vybírám místa nějaká energetická, místa třeba léčivá, místa silová, tak, abychom nechodili jenom prostě kolem Orloje a přes Karlův most, i když to jsou samozřejmě velmi pěkná a taky i silná místa, ale prostě mým cílem není být jedním z tisíců běžných pražských průvodců, ale naopak ukazuju tu Prahu jako z pohledu, který je pořád ještě poměrně málo známý. Prostě Praha to je magické město. Na tom se shoduje i mnoho velmi jako silných a vzdělaných a zasvěcených zahraničních autorů, kteří přijedou do Prahy, tak říkají, že Praha patří mezi ta vůbec energeticky nejsilnější evropská města. Těch měst, které by mohly konkurovat, co se energie týče, je prostě velmi málo. Možná to je Řím, jo, možná to je část Paříže. Jo, mluví se o magickém propojení města Prahy s městy Lyon a Turín, což jsou také centra evropské alchymie. Není náhoda, že prostě v Praze se usadilo tolik jako alchymistů a dodnes tady žije mnoho jako ezotericky nebo hermeticky jako silných lidí z celého světa. Akorát o nich třeba ještě dneska nevíme, protože oni tady prostě zatím působí často ve skrytu. Ale Praha vždycky vábila zajímavé osobnosti a vždycky poskytovala možnost
jako urychlit, alchymisticky urychlit některé procesy třeba i v lidské duši. To zní nádherně. Já vlastně, když už jsme u těch zajímavých lidí spojení s pravou, bych možná řadila mezi mě i tebe, protože ty pomáháš lidem přesně ukázat to, co mnohdy je jim třeba skryto nebo rádi objeví. Kdybys měla shrnout všechny ty svoje profese a to, co děláš, jak ty sám sebe pojmenováváš? Jsi průvodce nebo jak to je? Ano, tak já se kromě průvodcování ještě věnuju i dalším obrem činnosti. Někdy mě až přátelé říkají, že se někdy možná uštvu, kolik toho dělám. Ale já ještě dělám reklamního textaře. Dělám mluvčího v jedné firmě. Vedle toho vykládám tarot. Dělám kurzy tarotu, což mimochodem s tou krajinou pěkně souvisí. K tomu se možná dostaneme později. Přednáším i ve vysokoškolském prostředí, to znamená, jako dělám věcí jako hodně, ale mě to baví a vlastně asi nechci se věnovat na 100% jako jedné záležitosti. A ono, popravdě řečeno, i ohledně toho průvodcování, tak těch takových vědomých skupin turistických, které jezdí do Prahy, zase třeba není tolik, aby mě to vytížilo jako každý den. Skupin samozřejmě jezdí mnoho, ale lidí, kteří mají zájem o trošku alternativní pohled na to město, těch zase není tolik. Takže z tohle pohledu jako mě i třeba ty další profese zatím živí. A baví, to je důležité. Skvěle. Jaké je vlastně tvoje spojení s Prahou, nebo jak jsi se sem dostal? Ty nežiješ přímo v Praze, ani z ní nepocházíš. Jaká byla ta tvoje cesta z těch Karlových Varů, odkud jsi, jestli mám správnou informaci, do Prahy? Jak jsi se sem dostal, co tě sem zavedlo? Bylo to samozřejmě studium, jako mnoho jiných takzvaných náplav. Jsem se dostal do Prahy v 18 letech, když jsem udělal přijímačky na Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy, kde jsem vlastně 6 let studoval historii, bohemistiku a k tomu ještě třeba i některé další přidružené obory. Trošku jsem se věnoval religionistice a podobně. A vlastně ta Praha mě tak zaujala, že jsem se vlastně už vůbec nechtěl do svých rodných Karlových Varů vrátit. Takže bylo to v podstatě jako plynulý proces, kdy mě Praha zcela uchvátila vlastně už po prvním roce života a věděl jsem, že prostě tady chci zůstat. Na druhou stranu, Praha vlastně je místem, kde není zapotřebí vždycky žít v tom centru. Naopak, někdy žít v centru je velmi těžké. Nejenom proto, že tam je jako ruch a špatný vzduch a tak dále, ale prostě i proto, že v to centrum Prahy působí jako ten tavící kotlík jako mnohem silněji, než když někdo bydlí vlastně na kraji Prahy. Takže já jsem vlastně jako nikdy úplně v centru Prahy nebydlel. Vlastně jako v podstatě třeba jenom na Žižkově, to bylo asi tak nejblíž k tomu centru historickému, ale pak jsem třeba dlouhá léta bydlel v Hostivaře, vlastně tam bydlím stále ještě pořád. Ale dneska mě lákají jako jiná města. Hodně se mi líbí v Polabí. Hlavně třeba v Poděbradech, což je takové město, kde zvažuju, že přesídlím, protože je to vlastně v podstatě už dneska takové pražské předměstí s výborným spojením, ale vlastně je tam mnohem větší klid a vlastně do té Prahy můžu jako prakticky denně nebo obden třeba dojíždět, ale vyhovuje mi jako nebýt přímo v tom centru. A konec konců tady bych i naše posluchače a posluchačky upozornil na to, že Praha je skutečně jako magické město a velmi záleží, ve které čtvrti jako bydlíte. Ona totiž, Praha se jako dá rozdělit na 12 astrologických segmentů a je opravdu velký rozdíl, když třeba bydlíte někde na Vinohradech, ve Vodnáři, jo, kde je to takové jako družné, veselé, pokrokové. A potom, když se běhnete dolů z kopce třeba do Vršovic, které jsou ve sféře Kozoroha, tak tam zase je úplně jako určitým způsobem klid. Jo, není tam tolik hospod, není tam tak jako velký ten život společenský. A ta atmosféra té čtvrti je úplně jiná. A
Ono je dneska možné vlastně, že díky tomu, že se už jako rozhýbal trh s byty a když se nám někde nelíbí, tak ten byt si prostě prodáme a koupíme si byt někde jinde. Tak dneska se můžeme vlastně jakoby volně po té Praze pohybovat a pokud máte pocit, že se vám v životě jako nedaří úplně dobře, tak samozřejmě chyba nemusí být jenom ve vás, ale chyba může být i v tom, že třeba jste v části Prahy, kde prostě nejste v tom svém plném potenciálu. Takže někdy se stačí skutečně přestěhovat jako o 2/4 dál a náhle se vám začne jako velmi dobře dařit. Dokonce existují někteří astrologové, kteří se tady tomu jako věnují, kteří vám dokonce dokážou spočítat, ve kterých částech Prahy se vám bude jako líp dařit a ve kterých si to budete muset jako víc jako vybojovat. A vzhledem tomu, že dneska už jako se málo komu chce jako bojovat, dneska už ten koncept boje jako by trošku odchází, spíše ten koncept toho volného proudění, tak je prostě lepší být v místě, kde nám to pěkně proudí. Takže i v tom, i v té Praze, hledejme místo, kde je nám prostě dobře. To zní úžasně. Vyladit sám sebe spolu s místem, kde žijem. Vlastně to je něco, co spousta lidí dlouhou dobu úplně neřešila. Takže tak nějak jsme žili právě v tom boji a v tom konceptu, že jako si to musíme všechno vydřít. Že? Mě vlastně moc těší, že tenhle ten koncept opouštíme úspěšně. Byť asi bylo užitečné ho poznat, abychom poznali i ten rozdíl. Ty jsi mluvil o astrologii a procházkách, respektive ve spojení s astrologií děláš procházky Prahou v rámci projektu Astropraha, ale nejenom v rámci něj. Já se občas setkám s někým, kdo mi říká, naposledy minulý týden s jednou úžasnou ženou, se kterou jsme domluvali spolupráci, díky Honzovi Kročovi já jsem poznala části Prahy, které jsem vůbec neznala, protože jsem chodila na ty jeho akce a procházky. Jaká byla ale tvoje cesta k tomu spojit tyhle ty obory a udělat z nich koncept, ve kterém se věnuješ při procházkách Prahou i astrologii a ukazuješ i tenhle ten rozměr nebo právě tomu tarotu, který jsi zmiňoval? Mm-hmm. Ono vlastně všechny tady ty věci spolu nějakým způsobem souvisí. Existuje důležitý termín, o kterém se dneska vůbec nemluví, protože to je fakt zásadní. A ten termín je hermetické nauky nebo hermetismus. Dneska používáme spíš třeba výraz ezoterika, ale ten jako nemá úplně přesně ten stejný význam. Hermetismus nebo hermetické vědy, to jsou všechny tady ty vědy, které sloužily našim předkům k poznání jednak světa, ale i sebe sama. Tam patří geomancie, neboli nauka o energii míst, patří tam astrologie, patří tam numerologie, patří tam alchymie, patří tam právě třeba i ten tarot. A vlastně, když člověk začne studovat tyto hermetické vědy, tak vlastně zjistí, že oni spolu úzce souvisí. Jo, že vlastně to nelze oddělit, že to prostě tvoří jeden velký celek. Takže vlastně plynule, jak jsem začal studovat astrologii, tak mi k tomu prostě přišel ten tarot, který s astrologií jako velmi souvisí, protože vlastně všech těch 78 karet velké arkány má nějakou jako svoji astrologickou symboliku, má ale i nějakou svoji třeba geomantickou symboliku. Takže ono to dohromady prostě vytváří jeden celek a ono vlastně úplně tak jako nejde studovat. Prostě, nebo když někdo studuje izolovaně třeba tarot od astrologie, tak ho to nepustí do té hloubky. Takže mě vždycky zajímalo to kompletní působení a vlastně snaha třeba popsat, co na tom daném místě v té Praze opravdu jako je, co vytváří ten genius loci. A to právě velmi často je možné udělat pomocí těchto, řekněme, hermetických technik, protože můžeme dát třeba astrologickou charakteristiku toho místa, prostě místa jupiterská nebo sluneční jsou nám příjemná, místa saturnská nebo někdy měsíční jsou třeba pro nás trošku složitější. Jo? Zároveň někdy využívám tarot i k tomu, že na těch mých procházkách ten tarot prostě vytáhnu. Položíme karty na nějaký krásný kámen, který potkáme, nebo na nějaký pařez po moutém stromu. Normálně si třeba každý vytáhne nějakou kartu, co mu chce duch toho daného místa říct. Tak je to velmi zajímavé.
a ty výklady na těch silových nebo energetických místech mají zase jako mnohem větší jako šťávu a hloubku, než když si vykládáme třeba doma u stolu. I když i tam to samozřejmě funguje, ale na těch magických místech to funguje lépe. Takže vlastně i tady ty mé procházky v tom projektu Astropraha vlastně slouží k tomu, aby si mohli i lidé, kteří třeba do Prahy přišli jako nově, nebo jsou Pražáci, ale nejsou spokojeni s tím místem, kde žijí, aby si tak mohli jako vyzkoušet tu atmosféru těch různých čtvrtí a všech těch 12 sfér. My už teď začínáme vlastně 6. ročník toho projektu Astropraha. Takže, ale vlastně pokaždé se snažíme jako nacházet jiná místa. Takže a Praha je obrovská, je prostě plná památek, plná silových míst, takže zatím se nám to pořád daří, aby jsme se vlastně příliš jako neopakovali. A postupně vodíme vždycky lidi, většinou se snažíme v tu první středu v tom daném znamení, takže teď, až bude první středa v květnu, tak se, v blížencích, první středa v blížencích, což je 26., tak půjdeme se podívat do sféry blíženců. Takže nás čekají Dejvice a nějaké další takové čtvrti, které tam v té oblasti. Protože není náhoda, že v tom chytrém a inteligentním a bystrém znamení blíženců se třeba nachází celý ten vysokoškolský kampus kolem Polaťáku. Jo, to není náhoda, že zrovna tohleto místo, jako blíženec je nejvíce intelektuální znamení celého zvěrokruhu, takže zrovna tam je tam v podstatě největší koncentrace vysokých škol v rámci celé Prahy. Jsem si asi přišla nasosat atmosféru, protože žiju kousek od toho kampusu. To je moc hezké slyšet. Děkuju. A řekni mi, která z těch míst jsou ale tvoje oblíbená? Kam třeba ty rád lidi vodíš, nebo chodíš naopak úplně sám? Která místa mají pro tebe nějaký zvláštní význam? Tak místa, kam se chodím dobíjet sám, ty radši nebudu prozrazovat. Nebo možná, protože tam nechci potkávat další lidi. Ale je pravda, že už většinu svých oblíbených míst jsem nějakým způsobem jako provařil v rámci těch svých prostě exkurzí, protože zase nechci být sobec. A prostě chci, aby lidi kromě Vyšehradu a Petřína a Stromovky a takových těch provařených lokalit občas chodili prostě i někam, kde je ta energie taková jako třeba klidnější, ale taky velmi silná energie. A jsou to prostě místa, která ještě nejsou třeba tolik turisticky objevená, ale prostě mají jako velkou sílu. Jedním třeba z takovýchhle míst, které osobně mám třeba velmi rád, tak jsou Šance nad Točnou, což je v podstatě keltské hradiště na kraji Prahy. Většina lidí chodí na protější hradiště Závist, ale já mám osobně radši vlastně součást toho opevnění na tom druhém břehu Břeženského potoka nad Točnou. Tam je opravdu krásný dubový les, skály, výhledy a poměrně málo lidí. Tak to je třeba jeden z takových typů. A víc je to místo, kam se dá poměrně snadno dostat třeba veřejnou dopravou. Kdybych se podíval třeba na druhý konec z Prahy, tak mám velmi rád ty skály, kde Vltava opouští Prahu. Začíná to vlastně už těma bohnickýma skálama. A pak vlastně, když jdeme podél toku Vltavy, tak vlastně skoro na každé skále něco najdeme. Nějakou svatyni, nějaké staré hradiště. Osobně mám rád třeba hradiště Stará zámka. To je moc pěkné místo, prostě hradiště používané prostě po tisíce let na takovém skálním bloku, vlastně přímo nad řekou Vltavou. O kousek dál potom je Pravý Hradec, málo známé, ale velmi krásné hradiště. Potom je Levý Hradec, ten už je samozřejmě známější, ale tam mě ani tolik nezajímá ten Levý Hradec, ale spíše ta vysoká skála nad ním, která se jmenuje Řivnáč. To je jedno z energeticky nejsilnějších míst právě v Praze okolí. Tak je to jedno z mála míst, kde se tady v Praze okolí potkávaly čarodějnice. A dokonce během nějakého středověku tam byl zákaz na ten kopec chodit, protože aby tam náhodou někdo neprováděl nějaké ty zbytky pohanských obřadů. Takže kopec Řivnáč je nádherný. Ale potom, když se jde dál, tak je třeba kopec Stříbrník. A vlastně tady ta série těch jako magických kopců vlastně pokračují v celém tom kaňonu Vltavy. Až vlastně do Kralup.
A tam, pokud chcete fakt najít divočinu, kde budete sami, kde budete mít pěkný výhled, tak rozhodně doporučuji tady tyto skály a kopce pod Prahou. Má to samozřejmě i své drobné nevýhody. Občas budete cítit nějaký zápach z chemičky v kralupech, nebo prostě jo, budete vždycky slyšet vlak. Nedá se říci, že by to byla jako úplná divočina, ale rozhodně tam nebudou žádné proudy turistů. A můžu pokračovat. V tom směru najdete třeba hradiště Liběhrad, mimořádně vlastně krásnou kulturní lokalitu, dneska z části zničenou železnicí. Najdete tam třeba návrší Hostibejk nad Kralupy a tak dále a tak dále. Mimochodem celý tady ten kanion Vltavy, vlastně ven z Prahy, je právě ve znamení Býka, ve kterém se nacházíme i teď momentálně. A ve kterém jsem také zrozený já, musím přiznat. A říká se o nás Bících, že právě máme jako zvýšenou schopnost pracovat s krajinou a vnímat ty její jako skryté energie. A ty už to teďka tím vyprávěním trošku naznačuje, že se nevěnuješ tedy jenom Praze, ale i tomu okolí, které by se dalo v rámci toho našeho měřítka, když to srovnáme s celým světem, trošku jako nazvat, že to jsou výlety kousek za Prahu, až do vzdálenosti 500 kilometrů. A což se všechno vejde do jednoho dne, že jo, jako kratší doby, takže to není jako cesta na několik dní. Naše země je nádherná, ale taková krásná malička, i když ne úplně jako svým významem a ani ta rozloha není z nejmenších samozřejmě, ale to trošku zlehčuju, ale která místa ty máš rád, kam momentálně bys někoho pozval, kam vůbec je s tebou možné vyrazit v rámci těch tvých putování i po těch léčivých místech třeba, nebo právě po těch starých hradištích a dalších? Ano, já třeba poměrně pravidelně zajíždím do svých rodných Karlových Varů, kde děláme exkurze po těch okolních kopcích. To město je taky jako velmi magické vlastně místě, kde se setkávají tři pohoří a tři řeky. Ale pokud budeme trošku blíž ku Praze, tak velmi často a rád provádím v Kutné Hoře. To je opravdu jako mystické město, plné alchymie, ale plné různých bytostí. A není to jenom samotné město, ono má i teda Kutná Hora má i jako překrásné okolí. Údolí Vrchlice a zámek Kačina a prostě katedrála v Sedlci a prostě je tam toho v okolí opravdu hodně. Takže Kutohorsko, jako moje velká láska. A není náhoda, že dneska se do Kutné Hory a okolí vlastně stěhuje i poměrně jako dost zajímavých spirituálních lidí. To město prostě má svoji přitažlivost a jako táhne, přitahuje a rozhodně stojí za pozornost. V té Kutné Hoře velmi často dělám i individuální exkurze, takže pokud by tam někdo chtěl vyrazit s nějakou menší skupinkou, s kolegy z práce nebo s rodinou, tak taky se mu může domluvit a popravdě řečeno, někdy mám právě i radši tu menší skupinku, jo, na kterou mám jako větší prostor. Můžu se jim více věnovat, než když děláme prostě veřejnou akci, na kterou se třeba přihlásí 20 lidí, no někdy víc, a prostě je to potom už takové trošku jakoby náročnější. Z dalších míst, kam teda jezdím velmi rád, tak je Blaník a Říp. Na Říp se teďkom dokonce chystám. V sobotu 22. června. Tak pokud se díváte naživo a ne ze záznamu, tak budu rád, když se ke mně připojíte. To děláme právě v rámci toho projektu Astro Praha, kdy většinou se snažíme být jako v Praze a bezprostředním okolí, ale občas si vyjedeme i na nějaké takovéhle jako místo jako dál. A právě tu bíkovskou procházku, kterou jsme nedělali jakoby uvnitř města, tentokrát budeme jako transponujeme do té trošku větší vzdálenosti a pojedeme na Říp, který také spadá do astrologické sféry Býka. A na Říp samozřejmě nejdeme tou betonovou cestou, kudy chodí 99% lidí, ale pojedeme na Říp samozřejmě oklikou, takovou zadní cestou, iniciační, kde půjdeme pomalu, po cestě zažijeme spoustu zajímavých jako energetických jako zážitků, možná potkáme i draky, různé další bytosti přírody, které v té oblasti žijí. Nechte se překvapit.
ten hříb opravdu stojí za to a opravdu stojí za to si na něj najít jako hodně času a vystoupit na něj trošku méně pohodlnou, ale o to silnější vlastně skalní stezkou. No a těch kopců tady v okolí Prahy, které jsou snadno dosažitelné, prostě třeba do hodiny jízdy autem, máme celou řadu. Miluju Bezděz, velký Bezděz i malý Bezděz. Velmi rád jezdím na další kopce Českého ráje. Jo, mám třeba kopec Zebín, to je kopec, to je skála u Jičína, která je vlastně sopečného původu, je zasvěcená Marii Magdaleně, nahoře je kaple Marie Magdaleny. Je místo velmi silné, v podstatě grálové energie. A tam dělám prostě několikrát do roka různé, to bych ani neřekl jako exkurze, to bych spíš řekl takové jako meditační setkání, většinou s nějakou hudbou, jo, jako, jo, s nějakým zpěvem nebo meditační hudbou a prostě užíváme si jako mimořádnou energii třeba tady tohohle z toho kopce v Českém ráji. Ale Český ráj je plný uchvatných lokalit. A také další taková oblast, kde turisty skoro nepotkáte, je České středohoří. Jo, tak ještě možná někdo vyleze na Milešovku, protože oni ví, ale pak jsou tam prostě kopce, kde těch turistů nepotkáte možná vůbec nikoho nebo jednoho, třeba za celý den. Je tam řada kopců. Tam skoro, dá se říci, že vlastně skoro každý kopec toho Českého středohoří, to jsou takové ty sopky, co jdou prostě strmě nahoru, docela někdy těžké tam vlézt, tak na těch vrcholech jsou velmi často stará hradiště, svatyně, od různých kultur, jo, od někdy od neolitu až prostě po Kelty a Slovany, je tam to hodně. Takže určitě České středohoří. No, ale vrátím se zpátky ještě k tomu mému Polabí. Jako i v rámci Polabí je spousta pěkných míst. Když jsem párkrát vyjel na exkurzi s Václavem Cílkem, kterého považuji jako za svého možná hlavního učitele, tak ten vždycky říkal, Polabí to je krajina už pro jako zkušené, jo, kteří už nepotřebují ty rozeklané hory, ale naopak ocení vlastně jako ten nenápadný půvab těch místních energetických míst a toho, že ta koncentrace tady těch posvátných míst v tom Polabí je možná ještě zase větší než třeba na těch horách, jo, protože to Polabí vždycky lákalo lidi k osídlení. No, jsou tam místa, kde prostě nepřetržitě nacházíme jako třeba 7000 let, prostě nálezy, že tam na těch místech lidi žijou 7000 let. To je mnoho míst Polabí. A je tam prostě spousta jako úchvatných, energetických a léčivých lokalit. No a jestli teda ještě můžu mluvit. Pokračuji. Tak jako musím ještě říct, že mám jako dvě místa na Moravě, která mě opakovaně táhnou. Dřív jsem tam jezdil sám a teď už tam vozím prostě i zájemce vlastně z celé republiky. Jedním z těch míst je Pálava. To je prostě z mého pohledu energeticky nejsilnější oblast vůbec v rámci České republiky. Na té Pálavě je to všechno tak jako napřed. No, to, co se možná otevře za pár let třeba v Praze, nebo v Praze se objevuje na pár místech, tak na té Pálavě to jako energeticky jede úplně všude. Nejsem sám, kdo si to myslí. Dneska na Pálavu jezdí jako lidé, spirituálně založení lidé vlastně jako nejenom jako z celých Čech a Moravy a Slezska, ale třeba i ze Slovenska, z Rakouska. Uvědomují si, že to je skutečně jako mimořádná záležitost. Na Pálavě a v jejím okolí plánují dokonce 4denní seminář. Na začátku července, jak jsou ty 4 volné dny, tak tam se budeme pohybovat v tomto okolí. Myslím, že to bude moc krásné. A přizývám tady ke spolupráci knižku, která se jmenuje Danají. Danají Količ. Jako velmi zajímavá a vždycky, když tam děláme něco společně, tak se tam ještě otvírají jako další dimenze. To je vlastně jedna z věcí, ještě zvolím jako takovou malou vsuvku, mě to vlastně jako velmi baví dělat takovéto větší exkurze právě ještě s někým. A ideálně s nějakou ženou. Protože jako když se propojí ta mužská a ženská energie a vůbec nemusíme být partneři, tak vlastně ještě vzniká jako další taková kvalita při práci s tou krajinou, protože já jako muž to prostě vidím tu krajinu přece jenom jako z určitého pohledu. A i když se třeba shodnu s jinými muži a třeba i s ženami, tak stejně prostě ta přítomnost těch dvou průvodců většinou přináší jako velkou kvalitu a velkou výhodu. Takže
Takže tak k tomu. No a abych se vrátil k té druhé části Moravy, kterou mám velmi rád, tak to je Znojemsko. Jo, Znojemsko, Národní park Podyjí, a je tam jako spousta nádherných lokalit. Já jsem teď úplně propadl jednomu fenoménu. Tam je z mého pohledu nejkrásnější jako moravská poutní cesta. Vede ze Znojma přes Vřesoviště, Vinice, Stánky s vínem, na Svatý kámen, což je nádherná pohanská lokalita vlastně na moravsko-rakouské hranici. A pak tady ta poutní cesta vede ještě potom dál do Rakouska na místo zvané Tři Duby. My tady tu cestu známe spíš jako z toho křesťanského pohledu, ale ona tady existovala už mnohem, mnohem dříve. Jako po té, co cestě chodili lidé patrně už před 5000 lety. A na té cestě jako procházeli velkou osobní proměnou. A tady ta trasa se dá ujít prostě za 2 dny. Nebo když si ji chcem trošku prodloužit, tak za 3 dny. Takže vlastně za víkend můžete prožít něco, co třeba může být i jako silnější než cesta do Santiago de Compostela. A máme to za rohem. Že? Nemusíme vždycky jezdit někam prostě do Španělska nebo prostě dál, nebo ještě dále. Velké, velké poklady a velmi krásná místa máme prostě tak 2 hodinky od Prahy autem. Takže zvu i do Znojma a také tam budu v létě dělat prostě nějaké akce. To zní všechno krásně. Děkuju. Budu moc ráda, když se třeba i těmhletěm tématům nějakém propojení budeš věnovat tady v rámci těch přednášek. Řekla, že to možná skoro určitě zajímá nejen mě tedy, ale i další diváky. Řekni mi, je nějaké téma, které tohleto všechno propojuje? Nebo máš nějaká témata, kterým se rád věnuješ napříč různými místy, ať už je to Praha nebo další místa po Česku? Ty jsi zmiňoval třeba téma starých pověstí českých, jo? Abych to zase vzala do té roviny trošku jako mytologicky literární. Ale nemusí to být to, může to být nějaké téma historické, hermeneutické, jakékoliv prostě. Ano, zrovna to téma starých pověstí českých, které se nakousla, to mě velmi zajímá, protože vlastně zjišťuju, nebo, jo, že všechna ta místa, o kterých se píše v těch starých pověstech, a to nemusí být jenom kosmos, ale můžou to být i jiné ty legendy, tak jsou vlastně energeticky nesmírně silná, jsou vlastně jako zásadní pro celý český národ. Takže ono se zdá, že ti první kronikáři nám vlastně do těch svých pověstí jako zašifrovali ty staré legendy pohanské, a představují nám tam ta důležitá pohanská místa. Doteďka si nejsem úplně jistý, jak moc to dělali vědomě, jak moc to dělali podvědomě, ale spíše se stále tím víc jako přikládám k tomu, že to dělali jako úmyslně. Že oni věděli, že ty staré pohanské vědomosti jakoby končí. To křesťanství, které prostě přichází, tak jako potlačuje, jako pálí starý nějaký knihy a prostě mapy a kácí pohanské háje a brzo už jako se to trošku vytratí z té paměti. Takže oni tím, že nám to vlastně jako zanechali v těch pověstech, tak díky tomu my dneska můžeme mnoho věcí jako dešifrovat. Uvedu jako příklad, Praha je třeba energeticky velmi silnou linií propojená s vesnicí Stadice v severních Čechách, kde měl orat ten bájní Přemysl. A tam si pro něj přišel ten poselství vedené Libušiným bílým koněm. On tam nechal vstoupit své voly do skály, zarazil tam tu otku, která vykvetla a odebral se do Prahy. No, ono to není úplně jako náhodou. Tam ve Stadicích existovalo velmi silné, staré zasvěcovací slovanské místo, pro vlastně zasvěcování jako mužů vladařů nebo knížat tehdejší doby. Doteďka se nám tam dochovalo několik takových jako lokalit, jako třeba Královský pramen, nesmírně krásná studánka prostě s takovou jako mužskou vodou, což není úplně obvyklé v českém prostředí. U nás většina těch studánek je spíše takového ženského charakteru. Takže ono to třeba ukazuje, že prostě Praha je propojená s mnoha místy, vlastně nejenom po celé republice, ale vlastně i v zahraničí. Oni prostě existují některé dálkové linie,
po kterých jako proudí ta energie sem a tam. Jo, stejně jako máme v těle nějaké jako žíly a nervy a meridiány, tak to samý má vlastně ta planeta Země. Takže mě velmi vždycky zajímá, jako s čím ta Praha propojená je. A uvědomuji si velmi, že to taky, že skutečně ta Praha je určitým středem. Že není náhoda, že jako ten střed celého toho království českého je v té Praze. Jo, Praha mohla vzniknout někde jinde, ale vlastně nemohla, protože ty linie se protínají právě tam. Vždycky to bylo kulturní místo a mě baví sledovat ty další lokality. Třeba Znojmo. Znojmo má velmi silnou vazbu na Prahu a vlastně Znojmo slouží, na tom se shodujeme jako i s jinými geomanty, slouží jako propojka vlastně mezi Moravou a Čechami. Že většina energie mezi Moravou a Čechami právě prochází skrze Znojmo. Takže není náhoda, že Znojmo bylo v minulosti tak významné město a doteďka patří vlastně mezi jako památkově jako nejhodnotnější lokality vlastně vůbec nejenom u nás, ale i v celé střední Evropě. Vždycky, když jedu z Vídně, kde taky občas provázím přes Znojmo, tak si říkám, Vídeň hezká, ale Znojmo mnohem silnější a krásnější město než celá Vídeň. Doufám, že teď mě Vídeňáci nebudou za to pronásledovat, ale prostě máme tady spoustu pokladů jako velmi blízko. A dneska každý lítá na Bali. Ale jako v podstatě neznám velmi silné lokality tady u nás. Spousta Čechů, no Pražanů, nikdy nebyla třeba v Litoměřicích. Naprosto uchvatné místě. Nebyla v Jičíně. Nebyla v Teplicích. Velmi silné staré lázeňské místo, které využívali už Římani, Keltové. Spousta Čechů možná byla v Krumlově, ale nebyla prostě v těch dalších jihočeských městech. Z nich jedno je hezčí než druhé. Mnoho Pražanů nebylo ve Štramberku, nebylo na Hostýně na Moravě. Jo, takže neznají Českomoravskou Vysočinu. Takže mě dělá vlastně velkou radost i vlastně ukazovat Pražanům, z nich se si rekrutuje většina mé klientely, když je prostě vezmu na nějaké místo právě, které není daleko od té Prahy, ale oni jsou tam úplně v jiném světě. Jo, někde v pralese, jo, u studánek, s pitnou vodou, kterou můžou normálně pít, jo? A prostě mezi balvany obrovskými, obřími starými stromy, to jsou věci, které prostě v té Praze moc jako nenajdeme celku logicky, že to velké město má jiné kvality než třeba ta divoká příroda, kousek za Prahou. To jsou jako nádherná témata. Mě tam zaujalo jedno, týkající se těch studánek. Možná to bude zajímat i další diváky. Mluvil jsi o studánce s mužskou a ženskou charakteristikou. Jaký je v tom rozdíl? Máme šanci to poznat my obyčejní smrtelníci? Tak my většinou poznáme, jestli ta voda je dobrá nebo není, že? Nebo jestli nám je potom po ní dodatečně špatně, či nikoliv. Ale ono obecně to často funguje tak, že taková ta skalnatá, vyvýšená místa v krajině mají spíše ten yangový mužský charakter a naopak ty studánky, které jsou většinou na těch dole v údolí, tak mají přirozeně takový ten ženský jinový charakter. Ale jsou prostě případy, kdy to tak není. Často právě, když ta studánka jako vytéká přímo třeba ze skály, tak může mít právě spíše ten jakoby mužský charakter. No. Ale ono to zase jako není úplně důležitý jako si to všechno analyzovat jako mozkem a teď říkat, teď jdu, vycházím z ženského místa a jdu mužského místa. Ono to má smysl, když se dělají nějaké typy obřadů, třeba v té krajině, jako nějaké rituály. Ale při jako běžné turistické nebo poutnické cestě je lepší to třeba jenom sledovat. Jo? A tak je možné, že na tom mužském místě je třeba někdy jako možné doplnit ten vnitřní yang. Takhle třeba perfektně funguje ten menhir, který je v Praze na Vyšehradě za rotundou svatého Martina. Tam je postavený mužský menhir, který má jednoznačně yangovou energii. Takže já vždycky říkám, že nám v mé výpravě, ale když potřebujete nabrat energii, abyste si řekli šéfovi o vyšší plat, nebo abyste řekli prostě partnerovi, že už máte plné zuby, nebo něco podobného, tak přijďte k tomuto jako mužskému menhiru a vlastně nasajte si ten vnitřní yang. Jo, posilte si toho svého vnitřního muže
a pak se vám povede udělat v životě třeba nějaký radikální krok, ke kterému zatím ještě nemáte tu energii. A zase i třeba pro muže je velmi dobré, když někdy jako přijdou někam do nějakého údolí, kde rostou květiny, kde teče ta studánka ženská a s tou vodou a prostě tam jako vypnou, přestanou řešit ty racionální témata, prostě furt srovnávat se s někým a řešit, jak v práci porazit ty ostatní a tak, a prostě začnou, úplně se odevzdají, jako vypnou, nechají se unášet třeba zvukem té vody. Je to velmi léčivé. Jo, my potřebujeme občas jako se vysadit z toho našeho trvalého prostředí a dostat se do nějakého jiného prostředí, které je třeba protikladné tomu, na které jsme zvyklí, abychom tam zrelaxovali. Typicky jako moře, že jo. Jo, my tady jedeme prostě v Čechách, nebo speciálně v Praze, ten krysí závod, výkonnost, jo, a takovéhle věci. A proto potřebujeme si vyrazit prostě k tomu moři, kde si jen tak jako lehneme, necháme se tou ženskou energií toho moře prostě tak jako ukolébat a jenom se tam válíme někde třeba na písku pár dnů, když nás to se přestane bavit a začneme zase dělat nějaké expedice na neznámá místa, což jsou zase spíše třeba ty mužské aktivity. Já bych teďka hledám oslý můstek a nějak se mi ho nepodařilo najít. Já budu pokračovat, mě napadají oslý můstky, takže si můžu, tak budu pokračovat. Tomu moři, mě třeba napadlo to, že se chystám na Maltu a chci tam vzít i právě skupinu přátel. Jo, že bychom si prostě na té Maltě udělali jako relax, tam je hodně právě jako ženských kultovních míst. Ta Malta je celá taková jako ostrov bohyní, se někdy říká, takže pokud někdo máte třeba zájem se připojit na Maltu, tak se nějak kontaktujte a můžeme se domluvit. No a co se týče těch mužsko-ženských věcí, tak ještě i v Praze chci říct o jednom místě, které v minulosti sloužilo právě k propojování mužské a ženské energie. Dneska je to zapomenuté, ale já se snažím třeba i ve spolupráci s organizací Slovanský kruh to nějakým způsobem jako obnovit. Obnovit ty staré obřady, které se tam vždycky dělaly. A to místo se jmenuje Děvín, nebo Dívčí hrady. A najdeme ho vlastně jakoby nad Zlíchovem, jo, kousek od Smíchova. Dostanete se tam autobusem z Knížecí prostě za pár minut. A to je velké to návrší prostě, kde je jeden vrchol, takový jako malý vrcholek, který má silnou mužskou energii, a pak je tam ten paradoxně vyšší vrcholek, který má ženskou energii. A v minulosti se tam odehrávaly takzvané dívčí války. Ten kronikář Kosmas nám je popsal tak jako opatrně, ale v podstatě to byly staré slovanské obřady, kde se v létě potkávali muži a ženy. Jo, muži se potkali na jednom místě, tam se jako soustředili, ženy se potkali zase na jiném místě, tam se zaspívali, zatancovali, soustředili a potom se potkali uprostřed toho kopce. A mohlo dojít k nějakému posvátnému propojení obřadnímu mužů a žen. A tady ti slovanští kronikáři vždycky popisovali a hrozně si jako stěžovali, že tady tyhle ty jako slovanské obřady byly velmi jako rozpustilé a jako neslušné a tak podobně, ale tak dneska už žijeme trošku v jiném paradigmatu, tak si třeba i můžeme dovolit se jako vrátit zpátky třeba tady k téhle té tradici, která mě osobně připadá jako velmi zajímavá, že prostě pokud se obřadně potkají muži se ženami, tak vzniká jako zase velká posvátná kvalita. Konec konců i to původní rané křesťanství hodně pracovalo právě s tím konceptem Ježíše a jeho manželky Marie Magdaleny. A i všechna místa v Praze třeba, která jsou zasvěcená Marie Magdaleně a moci, které nemáme, tak právě mají takovou tu hezkou energii, která je schopná propojit ten tak odlišný svět mužů od toho odlišného světa žen. A dokáže to propojit na tom, v čem se potkáváme, a to je to společné propojení. Získání vlastně celistvosti skrze potkání jako s tím opačným pohlavím. Takže to je taky velké téma. A i to vlastně jeden z těch motivů putování v krajině. Že i vlastně tyto možnosti nám ta pražská i celkově česká moravská krajina nabízejí. Ale to už je zase, řekněme, pro fančmekry nebo pro lidi, kteří třeba chtějí jít v tomhletom jakoby do větší hloubky. Takže v podstatě nemusíte se bát, když se mnou budete na běžnou procházku, že budeme řešit témata mužsko-ženského propojování. To vůbec ne. To jsou opravdu speciální typy akcí. Ale je dobré vědět, že i ta krajina vlastně nás tady v těchto věcech podporuje. Konec konců, zase ještě třeba, jestli můžu
ke starým pověstem českým a k Libuši. Moje velmi oblíbené téma. I v Praze máme několik míst s legendami spojených s kněžnou Libuší. Jezerka, prameny kolem Vyšehradu, Pražský hrad. A potom máme v Polabí, máme prostě desítky míst spojených s Libuší. Většinou jsou to právě krásná místa, jezírka, jo, nějaké posvátné háje a takovéhle věci. Připomenu třeba Libušino jezírko na Kouřimi, na hradišti, obrovském hradišti, kousek za Prahou, velmi krásné místo, i když dneska bez vody. Takže to nám vlastně všechno ukazuje, ta stará rituální obřadní místa, kde také prostě docházelo k zasvěcování třeba mladých lidí do života. Takže, ne, takže Libuše rozhodně neexistovala jedna, nebyla to jedna historická bytost, byl to prostě kněžský titul, který se jako po staletí dědil a patrně své kněžky Libisy měli už Keltové. My Slovani jsme to měli své kněžky Libuše, ale v podstatě pořád to nějakým způsobem jako tady jako přetrvává. Dodnes se sem rodí ženy, které nesou tu kvalitu těch Libuší a jsou schopni jako pomáhat lidem a otevírat jim duši. A otevírat jim jejich vlastní potenciál, vlastně odemykat ten potenciál, který v sobě všichni máme, který můžeme využít. A k tomu jsou ta posvátná místa jako skvělá. Děkuji. Já opravdu jsem přesvědčený, že v kavárně dosáhne osvícení málo kdo. No, dosáhne, může zařídit spoustu intelektuálních debat, ale pokud chceme se posunout, tak prostě musíme chodit na zajímavá místa, na energetická místa. A říkám, nestačí se procházet tady v běžném příměstském lese, kde žádná energie moc není, spíš odpadky. Je prostě důležité se zastavit na těch jako důležitých těch českých iniciačních místech. Jo, je nutné navštívit Říp, je nutné navštívit Blaník, je nutné navštívit některé hory v Krkonoších a nemusí to být jenom Sněžka, která je dneska turisticky přeplněná. Můžou to být jiné hory, které jsou poloprázdné, ale vlastně tu energii mají taky takovou pěkně silnou. Je dobré dojít na pramenům a prostě k projít některé poutní trasy, poutní stezky. A nemusíme to nějak spojovat s křesťanstvím. Mnoho těch poutních tras vede prostě starou trasou používanou tisíce let. Tak vracím slovo. Děkuji. Promiň, že jsem tě skočila do řeči. A ty jsi zmiňoval v Praze místa zasvěcená Máří Magdaléně. No, ne všechna slouží svému původnímu účelu vlastně. A mám teda na mysli ten křesťanský, on určitě to mělo ještě nějaký účel předtím to místo, která ty máš rád, kam třeba vodíš skupiny nebo lidi, se kterými po Prahu procházíš, ta místa spojená s Máří Magdalenou. Ano, občas děláme dokonce specializovanou procházku jenom na Máří Magdalenu v Praze a někdy na okolí. Když v Praze jdeme vždycky vlastně k tomu dochovanému kostelu Marie Magdaleny, který je vlastně kousíček pod Petřínem. Dneska už samozřejmě neslouží svému účelu. Dneska je tam muzeum hudby. Někdy se dostaneme i vedle vlastně do toho, k tomu podzemnímu kostelíku, původnímu starému husity zničenému kostelu Marie Magdaleny hned vedle. Chodíme se podívat k rotundě Máří Magdaleny, která je pod Letnou. Ta je sice posunutá ze svého původního místa, ale je tak jako velmi krásným místem s vynikající akustikou. Ale potom vyrážíme ven z Prahy na magdalénská místa. Já třeba mám nesmírně rád kapli Marie Magdaleny na hradě Okoř. To je jedno z nejvíc energetických míst, taky jako tady ve středních Čechách určitě. Existuje třeba krásný kostel Marie Magdaleny v Kunicích u Prahy. Ten je velmi starý, jo, ten je prostě připomínaný už v 10. století, kdy to vedla obchodní stezka. A osobně třeba vnímám velmi silně právě energii Marie Magdaleny i ve Vršovicích, kde totiž v místě dnešního kostelíka svatého Mikuláše na Vršovickém náměstí, tam v minulosti stávala jedna z prvních kaplí Marie Magdaleny v Praze. Není náhodou, že zrovna tam. Ono zdá se, že ten kněžský rod Vršovců, kterému patřili Vršovice, měl k tomu kultu Marie Magdaleny nějakým způsobem blízko. Možná, že i věděl, jak to vlastně skutečně všechno bylo doopravdy. No a tam právě v místě toho kostelíka svatého Mikuláše dříve stávala
jedna z prvních kaplí zasvěcených právě Marii Magdaleně v Praze. Takže i když dneska to zasvěcení toho kostela je jiné, tak když prostě přijdete jakoby zvenčí k tomu kostelu a opřete se o něj zády, hlavně v tom místě toho presbytéria, tak tam můžete taky zacítit jako velmi krásnou jako grálovou energii. No a nemůžu zapomenout ani na to, že vlastně Karel IV. Tu grálovou energii, která souvisí s Marií Magdalenou, zakomponoval i do Karlova mostu. Takže pokud vědomě projdete Karlovým mostem ze Starého Města směrem na Malou Stranu a zhruba v třetině mostu se zastavíte u sousoší Cyrila a Metodě, vstupnete si před něj na takový kanál, který tam je, tak se taky dostanete do silného proudu grálové energie. Ale vlastně celý ten Karlův most dneska působí trošku jako zesilovač, rozvadič této grálové energie, takže pokud chcete jít na rande s někým novým, vemte ho na Karlův most, v době, kdy tam nebude moc lidí, a možná tam zjistíte, jak na tom skutečně jste. Jestli vás ta grálová energie propojí, nebo to zůstane při starém. Když to zůstane při starém, je to trošku signál, že třeba ten vztah nemusí být úplně ten nejsprávnější nebo nejsilnější. Já chtěl říct, že třeba ještě jedno hezké grálové místo je i na Branických skalách. Taky moje oblíbené místo, kde třeba děláme s tím slovany občas nějaké obřady. A také krásné místo je třeba na Lipanské hoře, právě kousek za Prahou, u té Kouřimi, o které jsme se bavili. Takže těch grálových míst můžeme najít víc. Hodně jich je na Pálavě a vůbec na Jižní Moravě. Ale to už bychom zabíhali. Čas se nám krátí. Je asi prostor pro poslední otázky. Já jsem chtěla nějak hezkým oslým můstkem navázat na královskou cestu. A ty jsme tím Karlovým mostem tak hezky nahrál, že jsem si říkala, že to téma by mohlo hezky uzavřít to naše dnešní povídání. Královská cesta je vlastně i téma naší spolupráce, protože v rámci Prahy křížem, krážem, ale nejenom jí, i v rámci svých projektů, děláš putování po královské cestě, ať už jako v rámci Prahy křížem, krážem rozdělené na několik etap, aby toho nebylo tolik naraz, protože přece jenom to je taková ne úplně dlouhá, ale velmi intenzivní trasa. A nebo i dokonce si mi říkal, že děláš nebo jdeš s lidmi občas tu trasu celou, až jako v tom jejím prodloužení nejenom na hrad, ale dál směrem k Letohrádku Hvězda. Jak je tohleto téma vnímané těmi lidmi, které provázíš? Co je tak zajímá? Co jim tam ukazuješ ty? Co zase naopak oni netuší vůbec, že tam můžou vidět nebo zjistit, navnímat? Ano, to je výborná otázka. My dneska bereme královskou cestu jenom jako místo korunovačních průvodů, kudy jezdili králové a taky významní návštěvníci Prahy. Ale ono v reálu, to království souvisí právě i s královskou vědou, což byla právě alchymie, královská hermetická věda. Takže vlastně pokud si projdeme tu královskou cestu celou, to znamená od Pražské brány přes Karlův most až ku hradům a případně ještě dále, tak zase můžeme v sobě nastartovat určitý proces, ve kterém nám ta pražská krajina jako velmi pomůže. No a tam je důležitá jedna věc. Královská cesta původně byla zamýšlená až k Letohrádku Hvězda. A opravdu je možné jít. Naposledy jsem šel s takovou pěknou skupinou teďkou v neděli. A je to opravdu jako příjemný, i když fyzicky náročný zážitek. Jo? Jít to celé, to je v podstatě nějakých 10-13 kilometrů. Takže jako je to na celý den skutečně. Ale prostě dá se dojít přes... Než že člověk z Nerudovky neodbočí ku hradu, ale pokračuje dál ke Strahovskému klášteru, k Břevnovskému klášteru a potom až k Letohrádku Hvězda, což je skutečná jako ezoterická koruna Prahy. To je mimořádně krásná stavba. Já ten Letohrádek mám jako hodně rád.
A on má vlastně v Praze i sourozence. A to je Belveder. Jo, v zahradách Pražského hradu. To je stavba, která vznikala ve stejné době. Jo, jím autorem je opět Ferdinand Tyrolský, což byl vlastně Habsburg, který se hodně zabýval alchymií a na jeho odkaz potom vlastně navázal jeho synovec Rudolf II. A ten, tam je spousta alchymistické symboliky. To byla doba, jo, to 15., 16., začátek 17. století, kdy byla Praha skutečně centrem světové alchymie a zažívala vlastně takový jako možná největší rozkvět v celé své historii. A i když dneska my té alchymii tak jako úplně nerozumíme, nebo nerozumíme ji v tom středověkém pohledu, nebo jenom částečně, tak prostě jenom to, že si projdeme tu alchymistickou cestu, tak vlastně projdeme i určitou alchymistickou transmutací a na konci té cesty jsme prostě proměněni. A většinou k lepšímu tedy. Takže já budu moc rád, když teď vypíšeme, když už to bude možné, vypsat další termíny znovu královské cesty. Jo, a můžeme vyzkoušet jednak ty kratší etapy, prostě v podobě nějakých těch 2-3 hodinových procházek, tak můžeme zkusit vypsat třeba i tu celou trasu, opravdu pro fyzicky zdatné jedince. A během jednoho, nějakého třeba víkendové soboty, můžeme prostě dojít tu trasu úplně celou. Myslím, že to bude nádherné. Zní to krásně. Já už se na to moc těším. Zeptám se, je něco, na co jsem se nezeptala a chtěl bych si dodat na závěr ještě. Třeba jsem na něco zapomněla, nebo by si rád něco ještě zmínil. No, těším se na vás. Ať už přijdete na mé procházky přes Kristýnu Makovou a Prahu křížem krážem, nebo třeba přes můj Facebook Jan Kroča, nebo přes mé stránky Jan Kroča. A prostě těch akcí teď budu dělat hodně. Mám i trošku absťák, jak jsme teď ty akce veřejně moc dělat nemohli, tak teď nastal ten správný čas, kdy si to budu chtít jako vynahradit, takže těch akcí chystám na léto a podzim vypsat jako opravdu hodně. Takže věřím, že si něco z toho vyberete a že to bude pro vás něčím jako přínosné, zábavné a poučné, ale hlavně transformativní, protože pěší chůze krajinou, ať už je to krajina Prahy nebo nějaké přírody, prostě vždycky nás posouvá dál. Takže i jsem moc rád za to, že Kristýna a její projekt vlastně tento fenomén vlastně jako turisticko-poutnický jako rozvíjí a že vlastně i vzniká platforma, která vlastně těm zájemcům, kteří mají zájem se dozvědět o tom víc, tak vlastně budou mít třeba nějaký zdroj nebo jedno místo, kde to bude všechno nějakým způsobem soustředěné. Takže držím palce, ať projekt Práci žem krážem zkvétá. Děkuji moc, Honzo. Děkuji za to, že jsi přijal moje pozvání a stal se dnešním hostem rozhovoru klubu Prahy křížem krážem. A vám, milí diváci, taky děkuji, že jste se dívali, ať už teď živě nebo ze záznamu. A pokud budete chtít kdykoliv pozvat do klubu někoho dalšího, tak informace o tom, jak to udělat, najdete na webu prahakřížemkrážem.cz/klub. Najdete taky moc hezky rychle odkaz přes menu. No a všechny informace o akcích a procházkách najdete taky tam, na webu Praha křížem krážem, na Facebooku. Já ještě jednou děkuji tobě, Honzo. A s vámi se loučím a těším se na příště. A můžu ještě jednu věc, která mě napadla úplně na závěr. Chtěl bych pozvat diváky ještě na akci, kterou budeme dělat teďkom vlastně velmi, velmi brzo na Vyšehradě, kde budeme právě propojovat krajinu a hudbu. Takže pozval jsem skupinu Alunajré, což je Lenka Počtová-Šramová. To jsou šamanské ženy, které prostě nádherně zpívají. A 24. května budeme od 7 hodin zpívat večer na Vyšehradě. Takže pokud by to někoho z vás lákalo a chtěli jste se potkat se mnou, a nevím, jestli s Kristýnou jako s čestným hostem, tak můžete teď v pondělí 24. přijít v 7 hodin večer k Rotundě a uvidíme se. Tak to je úplně na závěr, tak se ještě omlouvám, že jsem skočil do učení. V pořádku. Tak 24. května, pokud ještě nemáte program, tak už ho možná máte. Děkuji moc krát, Honzo. Děkuji vám všem. Loučím se s vámi a těším se příště. Mějte se moc hezky.
Mějte se všichni moc krásně a uvidíme se. Ahoj. Naschledanou.